Nebudu zmizela. Asi zmizela, no. Já nikoho nevidím. Pohoda. Já už se stavím nahoru. Jo, a Ladíku, jak jsi byl daleko od něho? Ano, vím. Aha. Tak pohoda, no. Jsi bez věcí. Já to chci dát, no. Já už jdu nahoru. Jak jsi byl u té bažiny, tak kam jsi šel? To nevím, ale máš kompas, ne? No. Já už tam budu. Ten kompas vede blbě. No. Jo. Adame, No. za chvilku budeš nahoře. Jo, já vím. Jsi docela blízko. A ty jsi šel do té jeskyně? Jo, na nějaký jo. Možná jsem u ní, no. Border is near. Jo, tak u toho jsem. Už tam za chvilku budeš. Já už to vidím, už Jo, to vidím. Lína. Dělej. Ten bord. Asi tak 2 bloky, Dělej. bys tam měl být. Jo, už. Já vás budu Pojď. sledovat, když tak vám můžu Čau. říkat. Na. Dík. Vůbec ti nic nezbylo, fakt že ne, no. No, jsem se dělal srandu, dělej. Musíme jít. Uděláme enchant. Máš to, obsidian. Ne. Aha, tak uděláme strančky. A jak to chceš udělat? Normálně. Česky. Pojď sem. A máš aspoň 4 obsidiany. Ne. 0. Aha. Takže. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ty máš na to, aby si měl na ten začátek, já mám na tu strančku. Já taky, mám na. Takže tak. Netherward. Co jsem ti už dal. Dobrý, dáme. Takže já tady mám vyházen nějaký bordel. Dělej, no to jako nestíháme tak. Ježiši, máme času. Pojďme. Nechci jako já je chci zabít. Tak pojď někam jako do toho středu. No. Jo, tady jsi byl. Tudy jsi šel, že jo? Ne. Já jsem se normálně kopal pod sebe. Hej, a víte, já jsem měl asi -2 životy. A ono se mi to potom normálně to zaregenovalo. Tak to máš pěkný buk. Máš jen štěstí, já jsem nikdy takový buk nestal. Se můžu padat jak chci, no to nikdy nezabije. Voda. Jo, ať si vyhrajem. Musíme od někoho získat. Máš kilauru? No mám. Jestli to Jo, funguje? Jo. Funguje. Taková normální. Čekej. Hlídej, no již tak. Oh, pozor! Tady nikdo není. To je divný. Že mu dali Hele, počkat, já si tady můžu vlastně udělat to enchanting table, takže... nejdu. Super, border is near, to mi nevadí. Já si tady i tak vykraftím. Tak, potom si vykraftím tohle. A je to. Border je ještě daleko docela. Takže bych to tady mohl udělat.
Pak řekni, co si dostal. Je to od tebe asi tak 40 bloků. Jo, no. Nebo 20. Jo, 30 nebo 20. Sharpness 2. Aspoň A něco. protek... Jo, no. Hele, já si ten enchant ještě vezmu. I ty knížky. Spíš. Galibáno? Cheaty se vám nevyplatí. Dlouho To na jo. serverech. Když tak si dáte nice. Hej, kdo mi volá? Ne, to nepřijmi. Tu tohle. Dělej stav se, utíkej. To je ještě 17 hráčů. Tady se na to nějak laguje. Nikdo nikde. Jo, fight, dělejte. No, to nedá. Je to v ruce. Sorry za Skype. 3 na 1, tak to je něco. Co 4? Konec. Tak tohle je konec videa. Jako já jsem tam nedělal začátek, jen taky, protože já jsem hned na začátku umřel. Takže u HCR nehraju, takže jsem v tom noob. Omlouvám se, že to bylo takový tichý video, že jsem tam nemluvil, tak máte aspoň ten play. Tohle asi bude konec videa. Já se s váma loučím a čus.